Servus, zdraví vás Václav a Vevi. Dneska vás vezmeme na celodenní výlet okolo jezera Gosauze. Ale aby nezůstalo jen u pohodlné procházky, vystoupáme ještě nahoru do hor až ke jezeru Hintere Gosauze. Zasloužená odměna. Dorazili jsme nahoru, v restauraci bylo poměrně dost lidí, tak jsme se odebrali kousek stranu, aby jsme si užili klidu a ty pohody s krásně chlazeným štýklem. Tak na zdraví. Pokud se vám líbil náš dnešní videotip, tak nám dejte like. A nezapomeňte nás odebírat na YouTube, kde každý čtvrtek přidáváme nová videa. Podívejte se na Facebook a nezapomeňte se podívat na stránky dovolenafalpach.com, kde najdete další tipy na nové výlety. Tak ahoj. Ahoj. A co my? Jedeme dál? Přidej. Tam budeme za chvilku. No, ještě kousek. No nádhera, přidej. Se pojď zkusit ty chytrej.